To španstvo, nemusím vysvětlovat, o jakou rubriku se tady jedná, ať už o nerdovské zprávičky, geekovské zprávičky, prostě v této rubrice rozebíráme zajímavé novinky ze světa komiksů, komiksových filmů, klasických animáčů a her. Takže asi nemá smysl dávat do názvu videa, prostě co to je za rubriku. Hlavní je název tématu, který tady budeme dneska rozebírat, jo? A bude se to hlavně týkat klasických animáčů. Rovnou říkám ještě jednou, pro ty z vás, co to nevíte, tak jsem veliký fanoušek klasických animáčů, což dokazují i tamhle za mnou Funko figurky, že? Některých legend. Jinak, než oficiálně začneme, tak vás zvu na dnešní večerní herní livestream. A ještě se nezapomeňte podívat na záznam včerejšího vůbec prvního instagramového livestreamu, kde jsem měl u sebe hosta, svého dlouholetého kamaráda a herce Karla Jiráka, jo? V tomto videu bude řeč o animáku Scoop, na kterého jsem dělal reakce na jeho trailery a také i na jednu zprávu, která se týkala jeho premiéry, která se bohužel v kinech nekonala. Ale místo toho se konala na streamací stanici Wood, která bohužel nebyla dostupná pro všechny, což je docela blbý, protože já jsem přál, aby nakonec ta premiéra byla v kinech, aby ten film viděl v jednu chvíli celý svět. Protože jako když to uvidí lidi z celého světa, tak si myslím, že by ten film viděl hodně, ale jako když to uvidí jenom nějaká část, tak To je pak špatný. Neboli hlavní téma je Scoop odstartoval Hanna-Barbera filmové univerzum. No spíš animované filmové univerzum. Jo. Co si o tom mám myslet? Je to dobrý nápad? Je to špatný nápad? Hej, kdo ví? Přiznám se, animáč jsem ještě neviděl, protože není čas, hlavně kvůli tomu, že se mi blíží závěrečky neboli absolutoria, takže se teď každý den drtím předměty a připravuju se na obhajobu své práce, takže teď na to není čas. Ale k věci, prý to má být trošičku ve stylu Marvel Cinematic Universe, myslím to propojání těch jednotlivých filmů připravovaných a tak, ty postavy, že se tam objeví z jiných seriálů a tak. Jinak Hanna-Barbera spadá pod studio Warner Bros., které má pod sebou také DC Comics a Looney Tunes, takže další filmové univerzum pro Warnery. Jinak tady máme první dvě postavy, které se objevily tady v animáči, a to Modrého Sokola a Dinobota. Yep, nebo Robopsa, to je jedno. Pokud jste viděli nějaký z jejich klasických seriálů jako Scooby, Hvězdná olympiáda a tak, tak jste tam tyhle ty postavy mohli vidět. Ono vlastně v seriálu Scooby, Hvězdná olympiáda jste mohli vidět spoustu dalších postav z tohle univerza. A to například Méďu Béďu, kdo tam ještě byl, Pes Filipes, Pišta Fišta, Hong Kong, Fui a další. Prostě plno postav. Hlavně populárních a slavných. Nebudu nějak rozebírat tady ten článek, jenom si prostě řekneme to důležitý. Je vidět, že tohle to měli v plánu už v roce 2016. A měl to začít Scooby, čili Scooby měl být základní kámen pro vznik tohle univerza. A jsem velice zvědav, jako jakým směrem se posunou a hlavně jakým stylem to budou provádět. Co jsem tady tak četl, tak se tady v animáku objevilo víc postav, než jsme viděli v traileru. Mnohem víc. Nejenom tady Modrý Sokol a jeho věrný pomocník, ale i pár záporáků. Jako například z tohohle seriálu, neboli Wacky Race. A které to byly postavy, já vám je hned ukážu, pokud... Ano, tento a Matley. Bohužel jeho jméno si nepamatuji, ale aspoň si pamatuju jméno jeho psa, a to je Matley. Který se věčně směje jeho
no prostě čemukoliv, co on řekne, tak on se věčně směje. Doporučuju se podívat, ať už na celý seriál nebo na YouTube na kousíček. Jsem četl, že se tady v animáci objevil také i kapitán Pazourek, což odkazuje na další seriál, a to Kapitán Pazourek a Teen Angels. Rovno vám ukážu, jak vypadá, abyste si udělali obrázek, nebo jestli si ho matně pamatujete. Toto je Kapitán Pazourek, dámy a pánové. Takže i ten se objevil tady v animáči. Tak, co pak tady máme dál? Jo, tady v té části je napsáno, že v animáči se nachází spousta easter eggů a referencí na ostatní shows, neboli seriály. Tady na Hong Kong Fui, kterou jsem zmínil. Ukážu. No tak. Ano, tento. Co tady dělá Martin Marvin? Seš ve špatném univerzu, hochu? Ve špatném. Ano, Scooby je na olympiádu, tu jsem tady zmínil. Tady závodili proti sobě týmy. Tady ukážu. Počkejte. Jo. Nevím, jestli na to dobře vidíte. No počkat, takhle. Tým Medi Bedi, tým Scoobio, no jo. Já si pamatuju, když jsem ten seriál sledoval v dětství, jako jsem nevěřil tomu, že jako vidím vedle sebe Medi Bedi a Scoobio třeba jako. Ono je zajímavé to, že do tohle univerza by měl spadat i Tom a Jerry. A i Šmoulové. Protože ty právě že vznikly ve studiu, no, ve společnosti Hanna-Barbera, ale vytvořila je určitá, jakoby, osobnost, no. Ale zdá se, že... Teď bych kecal, jako kdo to je, ale já mám taky dojem, že si práva asi nechal pro sebe, tak asi tak. Space Stars, Penelope, Impossible, Banana Split, jasně, známe. Oni měli totiž i crossover z DC Comics. Neboli komiksový crossover. Prostě je tam spousta easter eggů, referencí a plus je tam i několik záběrů na tyto postavy, které se jakoby spojí a bojují proti bezpráví a proti kriminalitě, což je fakt super. Tady třeba Atom Ant se žralkem Jaber Jaw. To jako, už jenom tohleto mě láká k tomu, abych si ten animáč co nejrychleji pustil a co nej, no, ne nejrychleji, ale prostě co nejdřív. Chápete mě, ne? Já už jsem prostě z toho všeho tady zblblej. Tak, Kapitán Pazourek a Grape Apes, jo, známe, já hlavně znám. A ono to pak mělo vést k tomu, že je rekrutoval Modrý Falcon k tomu, aby společně následně vytvořili jeden tým. Něco jako Justice League nebo Avengers, ej. Přeberte si to, jak chcete. Ano, zápak, to jsme mohli vidět. Tady, pan Čepička. Je tam i zmínka o Quest Labs, neboli o Johnny Questovi, Dr. Benton Quest, jasně. Je tam i reference na Jetsons seriál, a to prostřednictvím robotky Rosie. Hologram Frankensteina Juniora, jasně. Matley tam je taky. Tak o další důvod víc si to pustit. Ten dostal ven svého kamaráda, jasně, který byl ve vězení, OK. Capture Mirror, blablabla. Tým jako se potkal s doktorem Questem, který sebou přivedl mnohem víc postav. Na to jako, že to je první film, tak je tam až moc postav, se mi zdá, až moc. Ale nevadí. Nevadí, já se pak ještě podívám i na CSFD, jestli už je tam hodnocení. I když už je nějaký pátek, co je ten film venku. Prostě... Seš to potrženo tady, Scoop, neboli Scooby-Doo, je základním stavebním kamenem tohle nového filmového univerza.
Dejte mi teď chviličku. A modrá, ajajaj. 57%. Junkie XL na to dělal soundtrack, hej. Další důvod si to pustit? A co na IMBD? Ne, půlka, jo. Půlka. Kdo tam bazourek? Kdo tam ještě je? Matlej. Listen, go, duch. Ale i přesto, že to má takovéhle hodnocení, tak si to pustím a udělám si o tom sám svůj obrázek. To jsou další obrázky, jo. Jinak, já si vzpomínám, že jsem o tom jednou psal na jedné stránce před několika lety, že by Warneri mohli udělat tohleto filmové univerzum Hanna-Barbera. A dokonce jsem tam nazdílil i obrázek. Teď nevím, jestli byl od Alexe Rosse, ale jako vypadalo to skvěle. Vydržte. Tady to asi... No, nevím. Co pak je tohle? To je on. Flintstonovi, Johnny Quest a jeho tým, Jetsons, Scooby-Doo, ale tohle robota neznám, takže jako... Tady to máte, no. Co bych k tomu dodal, no? Jako, já se nebráním tomu, aby vytvořili tohleto univerzum, ba naopak, já jsem ještě k tomu, jak jsem již řekl, psal před několik lety, že by nebylo špatný, kdyby takovéhle univerzum vytvořili. Vůbec bych se nezlobil. Akorát to bude animované filmové univerzum, no. No nic, teď mi už zbývá jenom si ten animáč pustit a udělat si o něm obrázek. Hlavně dát pozor na ty reference a easter eggy, protože to mě velice zajímá. A hlavně na ty cameo těch dalších postav z tohle univerza, no. Ergot. Já doufám, že budu pokračovat. V tomhle tam jako když teprve začali. Doufám, že jo. Protože si myslím jako, že by se mi to mohlo povíst, ale musí si na tom dát záležet. Hlavně na scénáři, jo. To je právě ono. No nic. Čili... Co říct na závěr? Formuje se nám tady nové filmové univerzum a nezbývá nám nic jiného než doufat, že uspěje. Kor v dnešní době. Jo. V době, kdy jako animáči a filmy to mají velice těžké. Doufejme. Na závěr vám, jako vždycky, no, teď nevím, jestli budu moc tady ukázat. Vydržte mi chviličku. Jo. Jo, slyšíte mě? Jo, dobrý. Zeď slávy YouTube členů. Jak jsem řekl, budu to tady říkat na konci každého videa, každého streamu, protože tohle není žádná maličkost, tohle je velká věc. Věc, která má vliv na tento channel a na jeho budoucnost. Zeď slávy YouTube členů. Něco jako předplatné na Twitchi, jo? Ale měsíční. Jinak předem říkám, že tady YouTube si bere z každé jednotlivé částky 30%, jo? Abyste chápali. Pro dnešní datum 29.5. bohužel jsem to neaktualizoval, protože zatím nikdo jiný nový nepřibyl. Takže proč to aktualizovat? 29.5.2020. Druhou úroveň neboli Slayer za 400 korun si vzal tady Tomáš Posolda. The Beast, první úroveň za 125 korun si tady vzal Dominik Films and Games a Pavel Kejkla. S těm borcům moc a moc děkuji, protože díky této podpoře budu moc do budoucna vylepšit ať už hardware nebo software, aby videa, streamy a další věci
byly kvalitnější, lepší a aby byly na takové úrovni, aby to bylo fakt dobrý a aby to bylo i koukatelný. Takže těmhle borcům děkuji a ještě bych chtěl jednou poděkovat Pavle Kejklase, který poslední 3 streamy mi furt posílá donate a tohle není pro mě maličkost, tohle je prostě veliká podpora, jako, kterou si velice cením a které si nesmírně vážím. Jako. Si u srdce moc a moc děkuji za tuhle tu podporu. A doufám, že vás všechny, co se teď díváte na tohleto video, uvidím dneska na streamu, jo? Protože musíme se trošičku pobavit, vypnout a tak. No. Takže jo, tohle bude všechno z tohle videa. Ještě vám říkám, doufám, že se tady Scoobymu povede a tomuhle univerzu. Nezbývá než jenom doufat a držet jim palce. No. Jinak pokud byste se chtěli stát členy YouTube kanálu, dole v popisku videa máte odkaz na členství, nebo tady v popisku nahoře v kartě, tady v kartě u mě, ne v popisku, prostě v kartě. Ta vás nasměruje do sekce členství, kde máte i video instruktážní, kde se dozvíte veškeré důležité informace o členství a také jaké benefity to obnáší a tak. Jo, jinak dole v popisku videa odkazy na mé sociální sítě a další věci. A pokud se vám video líbilo, like, odběr, sdílení, zvonek, pokud ne, tak dislike. To je vše z mé strany a uvidíme se u dalších videí, jak zatím zdar.